Znatky z cesty Ukrajinou do Mykolajivu, co zaznamenala novinářka Petra Procházková, která je aktuálně v tomto zmíněném městě. Dozvíme se, spojíme se s ní 7.35 a přidáme také aktuální informace z Řecka, kde se srazily dva vlaky a na místě jsou desítky mrtvých. V 6.50 podrobnosti, teď je 6 ráno, nabízíme zprávy, klidný den. Pokračujeme v představování nominantů v jednotlivých kategoriích na výroční cenu Český lev. Dnes jsou na řadě televizní filmy a minisérie. Téma zdražování. Právě za zdražováním jsou hlavně vysoké náklady a ceny energií, hnojiv, krmiv. Konkrétně třeba vejce byla v lednu skoro 83% dražší než před rokem. Víc stálo taky mléko nebo skot. Řada zákazníků tak v obchodech vyhledává zboží ve slevách a ty byly v únoru větší než na začátku roku. Dnešním dnem začíná meteorologické jaro, ranní teploty, tomu ale příliš neodpovídá počasí čekat přes den. Podobně ne počasí jako dnes, otázka, a ještě si pamatuju, Milada říkala, že od pátku by se mělo to počasí trošku měnit, tak to můžeš ještě potom taky dokumentovat. Noční mrazy vydrží i v neděli, případně i začátkem příštího týdne. Prázdniny, tak pojďme na hory, jaké jsou teď podmínky na českých horách pro sjezdaře, pro běžkaře. Pohled na celou Evropu, tak jak to vypadá s mraky, teplotami nad naším kontinentem. Přes 60 milionů korun zaplatili loni na pokutách řidiči, kteří jeli na černo po dálnici. Suma vzrostla o 20 milionů oproti roku 2021, kdy stát elektronické dálniční kupony zavedl. Ministerstvo dopravy teď chystá změny. Nabídne jednodenní kupony a zdraží ty stávající. Bezmála čtvrt století starý kaktus museli uříznout v liberecké botanické zahradě. Hrozilo totiž, že se nestabilní rostlina zřítí do expozice. Zkrátit takový kus nebylo vůbec jednoduché, poradit si s ním musel arborista zavěšený na laně. Nejméně 32 lidí zahynulo po čelní srážce dvou vlaků v Řecku. Další desítky pasažérů utrpěly zranění. Po nárazu vykolejilo několik vagónů a některé z nich začaly hořet. Stalo se to, že nákladní souprava se srazila s osobním vlakem. My jsme teď ve spojení s Martinem. Už příští týden ve čtvrtek nastoupí do svého úřadu nově zvolený prezident Petr Pavel. Přípravy na jeho inauguraci vrcholí v Praze, ale taky v Rousínově na Vyškovsku. Tamní firma totiž dokončuje výrobu unikátního pera, kterým Petr Pavel podepíše svůj slib. Jak výroba vypadá, to zjišťoval kolega Jiří Wiesner. Dnes večer odvysílá 10 minut před 9:30 ČT na první díl nového dokumentárního cyklu s názvem V exekuci, který se snaží rozkrýt systém dluhového labirintu. Na reálných příbězích konkrétních dlužníků chce ukázat, jak lehce se do dluhu dá dostat a také jak náročná a dlouhá je cesta ven. Sami autorky seriálu říkají, že se dokument dá nazvat i detektivkou, jelikož odkrývá fungování takzvaného obchodu s dluhy. Nabízíme i krátkou ukázku. Zažijte jako vlastně ten průvodce tím seriálem nějakým způsobem tu problematiku nesprávného systémového nastavení těch půjček, jak si řešit, nebo i radit těm lidem konkrétně. Radek Hábl a režisérka Barbora Chalupová pozvání dnes večer. Ukrajinští vojáci odrážejí více než 60 ruských útoků i za 24 hodin. O tom to uvedl ukrajinský generální štáb. Tvrzení ale nelze ověřit nezávislých zdrojů. Situace na frontě je zřejmě nejtěžší u Bachmutu v Donbasu na východě země. Ve městě Mykolajiv aktuálně pobývá novinářka Petra Procházková, redaktorka deníku N. Přeji vám dobrý den. Jaké jsou vaše zkušenosti poznat Ukrajině? Ptám se třeba konkrétně na déšť, protože do jaké míry může právě třeba déšť zpomalit jakou tu ofenzivu okupačních ruských vojsk. Kelímky, folie, pytlíky nebo nejrůznější krabičky. Každý Evropan jich v průměru spotřebuje 0,5 kg každý den. Za rok je to tedy plus minus 180 kg. A číslo postupně roste. Evropská komise teď zveřejnila návrh nových pravidel, která by měla jejich počet snížit o 15%. I když se směrnice zaměřuje na všechny druhy obalů, včetně těch z papíru, dřeva nebo kovu, k těm nejproblematičtějším patří obaly z plastu. Jsou často jednorázové a kvůli nízké váze ve statistice vypadají zastoupené méně, než co do počtu skutečně jsou. Recyklovat se jich daří asi jen třetina. Před hlavním nádražím pěší zóna. Brno ode dneška kvůli opravě uzavřelo část ulice Nádražní. Po skončení prací už autům v jednom směru neotevře. Na místo teď zdravím kolegyni Barboru Telfrovou. Báro, dobré ráno, jak situaci zvládají řidiči? Věděli o té uzavírce nebo se zavřenou ulicí pokoušejí projet?
Ukrajina žádá západní země už od samotného začátku ruské agrese o pomoc ve formě dodávek stíhaček pro tamní letectvo. Spojenci ale byli v tomto ohledu dosud zdrženliví. Zpravodaj České televize Jan Šilhan mluvil s ukrajinským pilotem o konkrétním využití moderních letounů.